Hezký den. Mně včera přišel dotaz, který mě chytil za srdce a teď vám ho přečtu. Milá Deniso, mnohokrát děkuji za tvá videa. Čerpám z nich a z tvého úsměvu velkou inspiraci. Mám dotaz na téma životního směřování, které mě poslední dobou velmi trápí. Po několika letech obrovského stresu v práci, který ale pramenil z vnitřního tlaku na dokonalost, který jsem na sebe vyvíjela, jsem se dostala do velkých úzkostí. Vím, že jsem příliš v hlavě a cítím velké stažení v oblasti hlavy, srdce a v podbřišku, kde z toho občas mívám až bolesti. Zároveň mám pocit, jako bych v životě nebyla schopná najít prostředí a situace, které se mnou opravdu rezonují a kde se cítím dobře. Například v práci mám objektivně dobré podmínky, lidé se chovají dobře, ale stejně nejsem schopná se uvolnit a mít radost z toho, co dělám, i když bych chtěla. Jsem dost stažená a uzavřená, málo sdílím svůj život s lidmi v práci. Ráda bych se mezi lidmi cítila dobře a například práce ve velké sdílené kanceláři je pro mě velmi vysilující a pocity jsou občas až panické. Pořád mám v sobě vnitřní tlak být někým jiným, lepším. Cítím, jak je mé tělo stažené strachem, což jaksi zakalí téměř každou moji zkušenost mezi lidmi. V práci jsem dala výpověď a řeším, co dál. Dostala jsem celkem lukrativní nabídku na práci v zahraničí jako pečovatelka, ale opět mám výhled zablokovaný strachem a nejsem si jistá, jestli je to pro mě, protože se bojím, že tam opět vystoupí moje tendence strašně se snažit zavděčit, skrývat mé pocity, dělat, že je vše v pořádku, a přitom uvnitř trpět. Každý mi říká něco jako buď ráda, že máš tak dobrého zaměstnavatele, nebo tu nabídku aspoň vyzkoušej, nic na tom není, ale já si prostě nejsem jistá. Může to být moje intuice, která mi říká, že do toho nemám jít, že to bude opět příliš. Podobný problém mám i v oblasti intimního vztahu s mužem. Bojím se otevřít a důvěřovat. A tak jsem si přitáhla muže, který si taky jako já není jistý, jestli jsem pro něj ta pravá. Obecně nevím, jestli je mi úzko, protože jsem v situacích, které se mnou neladí, nebo jestli je prostě potřeba, abych se nepoddávala svému strachu a do těch náročných situací šla i za cenu, že to bude nepříjemné. Moc děkuji za jakoukoliv radu. Krásný zbytek léta všem. Hanka. Já jsem vybrala tuhle otázku, protože kromě toho, že se s něčím podobným setkávám častěji, tak mě ten popis Hanky připomínal i mě samotnou před více než 20 lety. A tak z toho vysuzuji, že bude možná víc lidí, kteří se v nějakém období svého života necítí úplně ve své kůži, respektive necítí se tak dobře v tom prostředí, kde se vyskytují. A někdy je to otázka svého vlastního vnitřního nastavení. Někdy současně bych řekla, je to i otázka toho prostředí, ve kterém se pohybujeme. Takže já, když s vámi budu sdílet něco z toho svého příběhu, tak já, když mi bylo nějakých 20 a méně let, tak jsem se cítila poměrně nesvá v tom světě, kde jsem se nacházela. Chodila jsem na univerzitu, studovala jsem, byla jsem taky taková ta výborná studentka, která když napsala bakalářskou práci, tak jí do posudku oponent napsal, že to je téměř jako diplomová práce a já jsem pořád neměla pocit, že by to bylo dost dobrý a tak dále. A cítila jsem se velmi nesvá v tom prostředí, kde jsem se nacházela. A já za sebe si myslím, že to byla ta kombinace určitého vnitřního vlastního nastavení, ale současně i prostředí, ve kterém jsem se pohybovala. Protože pak jsem našla svět, kde jsem se cítila velmi doma. Pro mě to byl svět seminářů, taky jsem v té době začala chodit do buddhistického centra a najednou tam jsem zkrátka potkala v obou těch prostorech partu lidí, kde jsem se cítila jako doma. Kde jsem měla pocit, že můžu být přirozená, že můžu být svá, kde se něco ve mně uvolnilo a já jsem prostě věděla, že jsem na správném místě a s těmi správnými lidmi. A to mě dopřálo
ohromné uvolnění v sobě a tam vlastně začala i ta cesta toho mého, řekněme, léčení nebo rozvíjení se do svojí vlastní plnosti. A já si opravdu myslím, že pro řadu z nás je to kombinace obojího. Jednak jsou tu určité limitující vzorce, určité návyky pro strach, stažení, tlak na sebe sama, chuť dělat všechno tím nejlepším možným způsobem, obava, že nedostojíme těm nárokům, které jsou na nás kladeny, respektive které na sebe klademe my sami. A já jsem příkladem člověka, který prošel prestižními školami, kde byly poměrně vysoké nároky na studenty, kteří tam byli. A všechno jsem si velmi brala k srdci. Takže já jsem taky na sebe ve své době velmi tlačila sama za sebe. A současně, když se na to dívám zpětně, bych řekla, jsem se pohybovala v prostoru, kde jsem neměla tolik spřízněných duší. A říkala jsem si, že já jsem nějaká divná. A to trvalo do té doby, než se v mém životě najednou začalo objevovat víc a víc těch spřízněných duší. Prostě lidí, se kterými jsem se cítila jako doma a prostředí, ve kterém jsem se cítila jako doma. A já si myslím, že to je pro každého z nás důležité. A moje poselství pro ty z vás, kdo třeba taky chodíte někam do práce a říkáte si, tyjo, co to ty lidi tady řeší, prostě ty rozhovory, které se tady vedou u oběda, v kanceláři, mě to nic neříká, mě to neoslovuje, já se v tom necítím doma, tak možná to poselství pro vás je, že vy jste úplně v pořádku a jenom si potřebujete k sobě najít víc spřízněných duší, kde najednou, řekněme, ta vaše duše si oddychne a řekne si, jo, super, tady jsem doma. A ono vám to velmi pomůže potom rozvíjet sebe sama, svoje dary, svoje sebevědomí, sebeuvědomění. A určitě stojí za to hledat si to svoje prostředí, protože pro každého z nás nějaké to prostředí rezonance existuje. A je potřeba si otevřít napřed tu možnost, že jako jo, někde jsou ty lidi, se kterýma se budu cítit dobře, se kterýma se budu cítit jako doma, jenom je potřebuju najít. Já tenhle příběh vyprávím proto, že něco podobného občas pozoruju u absolventů našich kurzů, zejména takových těch delších, třeba desetidenní výcvik Kortač, kde část absolventů vlastně prochází podobnou cestu a najednou získá velmi dobré nové přátele mezi těmi, se kterými se potkali na kurzu. A já to pak vidím na Facebooku, jak se spolu kamarádí, jak spolu jezdí na výlety. Teďka přes léto jsem viděla desítky těchto absolventů, jak se společně někde setkávají na chatě, jak si udělají výlet na Pálavu, jak spolu jedou tam a tam na výlet, na dovolenou. A zkrátka je to příklad těch, co našli takový spřátelený duše pro sebe. A my potřebujeme kontakt. My potřebujeme kontakt s lidmi, se kterými si rozumíme a kteří s námi rezonují. A pokud ještě ve vašem okruhu takový lidé nejsou, tak je určitě důležité je hledat a vědět, že oni tam někde jsou a vy prostě potřebujete tuhle svoji partu. Jo? A to bych řekla, že je část toho příběhu, že zkrátka není třeba vždycky za každou cenu něco hledat v sobě, co je se mnou špatně, co mám se sebou udělat tak, abych zapadala, tak, abych se taky cítila normálně v tom prostředí, kde se nacházím, tak, aby pro mě byly důležité ty věci, které řeší mý kolegové u oběda, ale mně to důležité nepřipadá a tak dále. Tak to je první část. No a ta druhá část toho, co bych poradila, je určitě se nebát, respektive klidně mít strach, ale navzdory tomu strachu dělat i to, čeho se obáváme. Protože to, co Hanka popisovala, úzkost, panika, tomu už já bych neříkala intuice. Jo? To už je vlastně takový určitý pocitový návyk, který většinou se skutečností nemá nic společného,
a proto to vyřazuju ze světa intuice, která by mohla jako varovat, hele, do toho nejdi. A spíš je to takový návyk emoční, strachovat se, stahovat se, být v úzkosti. A strach zná každý z nás. Strach patří k lidskému životu. Strach je důležitá součást našeho života a strach mají i ti nejodvážnější. A jediné, v čem je rozdíl, zda my na ten strach budeme reagovat a zůstaneme zpátky, zůstaneme doma, zůstaneme tak, že nepůjdeme do určité akce, anebo že jdeme do toho něčeho, co jsme si vybrali, navzdory tomu, že se bojíme, že se zklameme, že selháme, že na něco nebudeme dost dobří a tak dále. Jo, ten klíč je, že my víme, že se bojíme, to je OK, ale děláme i to, z čeho máme strach. A jak se říká, co tě nezabije, to tě posílí a to určitě platí při práci se strachem, protože každá zkušenost, kdy my si dovolíme jako vykročit z toho svého stínu, vykročit do neznáma, nás ve výsledku ohromným způsobem posiluje. Já jsem si tady vzpomněla na jeden příběh. V tomto roce s námi do Thajska jela jedna žena, která měla velký strach z toho cestování, že to je, že poletí letadlem, a pak tam někde ještě musí přestoupit a dopravit se z Bangkoku na ostrov. A měla opravdu jako vítr z toho, jak to zvládne, že se úplně nedomluví nikde, že neumí pořádně anglicky a jak tam najde ty spoje v tom Thajsku, kde navíc ani anglicky nikdo pořádně nemluví a tak dále. A nakonec se odhodlala jet, protože se jí povedlo domluvit s jedním kamarádem, který taky jel do toho Thajska, že budou cestovat společně. Nicméně, co se nestalo, při přestupu v Moskvě jí uletělo to navazující letadlo. Takže ona nedoletěla včas do Bangkoku, nepotkala se s tím kamarádem, se kterým měla absolvovat zbytek cesty. A v podstatě se ocitla v situaci, kdy si v té Moskvě musela sama zařídit náhradní let. A potom z toho Bangkoku se dopravit na ostrov, což byla pro ní jako úplně nejvíc bojová část, jak to všechno zvládne. No takže asi tušíte, že ona to bez problémů všechno krásně zvládla. Zařídila si náhradní letadlo, dokázala dobře přestoupit a ve správný čas s menším zpožděním dorazila na ostrov. A vlastně takhle krok za krokem zjistila, že to, čeho se nejvíc bála, zvládla svými vlastními silami. A myslím si, že to se zkrátka děje každému z nás, kdo si dodáme odvahu a jdeme i do toho, čeho se bojíme, z čeho máme strach, protože opravdu se v drtivé většině případů děje to, že nás to nezabije, ale naopak nás to posílí. A tím bych ti, Hanko, chtěla dodat odvahu a inspirovat tě jednak, abys opravdu hledala to prostředí, kde se budeš cítit víc doma, protože může být, že zkrátka to, kde zrovna jsi a to, s kým jsi, není tvoje krevní skupina. A je to součást toho, proč se můžeš cítit tak jako zvláštně, odcizeně a tak dále. Potřebuješ spřízněné duše. Potřebuješ lidi, kteří jsou tvoje krevní skupina, kde se cítíš jako doma. A ta druhá část, opravdu si dodej odvahu a dělej nové věci, ale hledej spolu s tím to, co tě baví. Hledej to, kde máš aspoň jiskřičku radosti. I když ta radost může být taková udusaná a potlačená strachem, tak tam někde je. A můžeš si pomoct i tak, že se zeptáš sama sebe. Kdybych se nebála, nebo kdybych věděla, že všechno, co si přeju, se mi podaří, co bych udělala? Jo? Udělat si v sobě takový můstek, který ti pomůže překlenout ten strach. Takže kdyby si se nebála, kdyby tam nebyla ta úzkost, nebo kdyby jsi měla garanci, že ti vyjde všechno, po čem toužíš, jaké by byly tvoje další kroky? Můžeš se dívat i na takové věci, jako kde bys žila, s kým bys žila,
jakým aktivitám by ses věnovala? Co bys v tomhle životě chtěla prožít a udělat? Co bys v tomhle životě chtěla předat ostatním? Na čem ti záleží? Co je pro tebe důležité? A tyhle otázky, ty jsou důležité úplně pro každého z nás. A ve výsledku to, co nám dává největší odvahu, největší vervu do života, největší sílu dělat věci, kterých se bojíme, je to, když přestaneme myslet sami na sebe a začneme myslet na druhé. Kdy vlastně stočíme ten pohled z toho, že se díváme na sebe, na svoje nedokonalosti, na svoje strachy a namísto toho se podíváme ven a začneme se zajímat o druhé lidi a začneme se zajímat o to, co jim můžeme dát, jak jim můžeme pomoct, jak můžeme jejich život obohatit, inspirovat, jak jim můžeme něco předat. A vždycky, když se podíváte takhle ven, tak najdete spoustu lidí, kterým můžete něco předat, i kdyby to byl v uvozovkách jenom úsměv nebo nějaká maličkost. A ty maličkosti totiž dělají svět něčím speciálním. A ještě vám řeknu jeden příběh a on je z knížky Slepičí polévka pro duši. Já jsem tuhle knížku, jejíž titul znám už dlouho, ale našla jsem ji při vyklízení starého domu, kam jsem se vrátila po 15 letech a ten dům takhle zůstal ležet a v podstatě ho nikdo neobýval velmi dlouhou dobu a ještě předtím, než zemřela moje maminka, která byla tím, kdo mu dával duši, tak ona už tam nějakou dobu taky nebyla. No a já jsem se do toho domu vrátila po těch 15 letech, nebo možná ještě o něco víc, plus minus, a vyklízeli jsme ho. A v první fázi jsem si připadala, jak když jsem v Šípkovém kraji, protože tam všechno bylo zarostlé trním a skrz branku nebylo vidět, protože tam byly jenom zrostlé keře. Takže ten první příchod byl opravdu, že jsem se prodírala skrz to trní těch keřů, které tam byly. A pak jsem vstoupila do toho domu, kde všechno teda bylo takové trošku přeházené, protože v mezičase se tam probourali zloději a homelessáci. A nicméně řada věcí byla tak nějak na svém místě. No, župánek přehozený přes židly a současně i knížka na nočním stolku. A ta knížka byla Slepičí polévka pro duši. A mě se to velmi dotklo, protože ta knížka se tam ocitla před velmi dlouhou dobou, kdy ještě ani já jsem netušila, že se o mnoho let později potkám s autorem té knihy, že budu na jeho seminářích, že se poznáme osobně, že budeme spolupracovat, což se stalo. Ale současně ta knížka mě teda přitáhla tu moji pozornost a vzala jsem si ji sebou domů. A jeden z příběhů, který jsem tam četla, byl o ženě, která učila ve firmách, jak udělat pro zákazníky něco navíc, jak vlastně dodat duši té určité službě, kterou přinášíme lidem skrze naše firmy a tak dále. A uváděla mnoho příkladů, jak se něco takového dá dělat. Měla přednášku na toto téma, no a za pár týdnů po té její přednášce se jí ozval jeden z člověků, který na té přednášce byl. Byl to pokladní, takový mladý hoch s Downovým syndromem, který pracoval za kasou v supermarketu. A on si tu její přednášku velmi vzal k srdci a jako první věc požádal svého tatínka, aby ho naučil pracovat na počítači. No a na tom počítači si pak začal zpracovávat citáty, takové jako inspirující myšlenky. A on každý den si připravil a vytisknul desítky nebo stovky různých citátů, které vlastnoručně podepsal. A to pak rozdával těm lidem, kteří mu platili na kase. Takže každý, kdo u něj platil, dostal navíc ještě jeho úsměv a malou kartičku s tím citátem, s nějakým zamyšlením pro daný den. A popisovali pak situaci, kdy za několik týdnů u té jeho kasy byla mnohonásobně větší fronta,
než u těch ostatních kas. A vedoucí prodejny říkal těm lidem, tak pojďte tady, ještě máte volný kasy. Oni, ne, my chceme tady zatím, protože my dostaneme tu myšlenku dne. A další paní vyprávěla, jak tam chodí nakupovat každý den, zatímco dřív tam chodila jednou za týden, ale teď chodí každý den, protože si chce odnést tu myšlenku dne. Jo? A to jsou ty zdánlivé drobnosti, které ovšem dělají velký rozdíl v našich životech. A to, že přemýšlíme nad tím, jak můžeme obohatit druhé, je v podstatě to nejlepší, co v životě vůbec můžeme udělat. A i když si myslíme, že máme velmi omezené zdroje nebo že nemáme žádné speciální dary, tak na tomhle příběhu jsem vám chtěla ukázat, že i zdánlivá maličkost může udělat ohromný rozdíl v životech mnoha lidí. A možná už jenom spolu s tím, jak o tom mluvím, máte nápady, co byste vy mohli zrealizovat v tom svém světě, v tom svém životě, jak byste vy mohli něco předat lidem, kteří jsou ve vašem okruhu, ať už je to vaše rodina, vaši přátelé, kolegové v práci, cizí lidé na ulici a tak dále. Já vám držím palce, přeju vám, aby vaše životy byly prozářené sluncem, prozářené radostí a plné naplnění a smyslu, protože to je něco, co ve svém životě samozřejmě chceme cítit a když to ještě úplně nehmatáme, tak se cítíme takový nesvý, protože víme, ta naše duše ví, že by se ještě něco mělo stát v tom našem životě, aby byl plnější. Tak následujte tohle volání a hledejte si ty svoje cestičky, protože já vím, že to je možné. A i když se možná někteří z vás, kdo posloucháte teďka, nacházíte také v situaci, kdy nějaká oblast vašeho života nebo mnoho oblastí vašeho života zkrátka nejsou tím pravým ořechovým, tak ta vaše duše ví, že takhle by to nemělo zůstat. A opravdu dejte prostor tomu hlásku a nechte se vést, tak abyste si vytvořili ten váš svět způsobem, který vám dává smysl, kde můžete prožívat hodně radosti a kde můžete hodně radosti vytvořit i pro druhé. Pokud vás tohle video inspiruje, budu moc ráda, když jej budete sdílet a podělíte se tak ještě s ostatními a těším se zase na viděnou.